Ahoj, mé jméno je Honza Kange Sekanina a se mnou tady bude Tomáš Morče Anděla. My vás tady přivítáme u prvního zápasu Hitpoint Masters Season 14. A nebude to nikdo jiný než tvoji oblíbenci Team Brut a teď tak trochu moji oblíbenci Team Sambay, takže i duel mezi náma. Já si myslím, že tohle je hodně našláplej duel, hlavně protože Team Brut se budou chtít ukázat jako ti underdogové a Sambay samozřejmě budou chtít totálně tu hru přejet a dát ten statement, že my jsme tady prostě ta jednička a hodně to tady zničit. Instantně teda Sambay volí red side, ban na Varusa, jedna asi z těch nejdůležitějších věcí a Brut odpovídají i banem na Syndru, přichází ban na Volibera, na Seta, nic překvapivého, krom teda Fiory, kde je Fulis takový trošku one trick, ale on sám říkal, že je schopný toho zahrát hodně a přichází 200 let zkušeností a Felios. No, Fiora určitě, jak říkáš, dobrý ban proti Fulisovi, jde vidět, že Sambay to respektují. A už tady ta dvojice, co si pro sebe zvolili, tak je mi dost sympatická, protože Ezreal, Zoe, to je, co jsme mohli fakt často vídat, třeba v EU Masters, to je neskutečně silná kombinace, kdy ty úplně nejdeš do teamfightu a ty prostě napokuješ jenom předtím. Ezreal je samozřejmě mobilní, Zoe je strašně zotravná, že jo, moc dobře znáte, kdy lítají bubliny přes random zdi a jako těžko se na to hledá odpověď. Uvidíme, co na to Brut najdou jako odpověď. Zatím dost silná botlane, je tam hard engage od Nautila, takže to považuji jako docela solidní. A zatím určitě na té spodní straně mapy si získali dobrý duo. Teďka uvidíme, čím to zakončí. Já bych čekal dost možná junglera, protože je to taková klasika, že si necháš midlane a top lane na ty další dva picky, co tam pro sebe Laude zvolí. Každopádně, ještě kdybych se vrátil ohledně teďka mety, tak je strašně z piku jakoby dobrých a hratelných a nedá se vyloženě říct, že samozřejmě jsou nějaký prioritní piky, ale máme teďka hodně jakoby různých voleb, co pro sebe tým může volit a tady byl trošku late pick. Tam byl late pick, přichází teda Lulu, ale my asi uvidíme prostě klasickou botlinku, kterou teď vlastně vydáme skoro pořád a je to ten matchup, kde je zabanovaný Varus a je zabanovaná Syndra a většinou to bývá i Kalista, takže nakonec přichází Aphelios Ezreal a je to asi to, co má šance sledovat každý druhý, ne ale každý zápas třeba v těch vyšších ligách. Jak říkám, je to těchhle pět piků, který se víceméně pořád točí na botu a sem tam přijde Miss Fortune, když je všechno v banu nebo Kaisa, ale myslím si, že prostě Aphelios Ezreal je takový standard. No a takeaway třeba na Yumi tady nepřichází od týmu Brut, ale je asi jasný, že k Aphelios tu Yumi úplně moc nechceš, přece jenom by tam mohla přijít potom Nautilus nebo Leona na druhou stranu a mohli by ti tu linku dost nepříjemně, takže přichází Nautilus Aphelios, velmi silná botlane a já si myslím, že tady pan Jay pro sebe veme to Yumi na tu poslední rotaci a líbí se mi, že třeba právě tady tým docela draftí úplně normálně, je to takový ten standard, přichází tam Zoe, což vím, že je DHastu poměrně oblíbený pick a hlavně se mi líbí, že čekají třeba s pickem jungle, protože jak jsme říkali, Savior tady bude klíčový hráč a pár týmů to dělalo, třeba když hrál MLXG právě v RNG, tak oni když ho vytáhli na poslední BO5, pod pátou hru, tak last pickovali většinou Nocturna. Ne. A je to tak, že někdy prostě šetříš ten pick do té jungle, hlavně právě proto, aby se tvůj jungler cítil komfortně, aby mohl tu hru zničit. A Hardy je trošku méně zkušený jungler, myslím si, že jeho playstyle minulou season vypadal tak, že byl ten non-resources jungler, to znamenalo, že hrál hlavně pro svůj tým a ty máš týmu Kisava, Laudyho, který chce scalovat a Fulise, který si hraje své Irelie Fiory. Myslím, že tady třeba nepřijde ani Lee Sin pro Hardyho, i když vím, že ho hraje. A tak si myslím, že tady právě přijde něco takového víc kontrolnějšího. A jak říkáš, my jsme říkali u toho úvodu, že Kesaf je hodně takový ten hypercarry hráč a Marma hrál zpravidla Ardent, teďka to nebude pro tu dvojici nebo ten týmu Brut ta klasika, na co byli zvyklí a třeba je to právě něco, co víc trénovali, protože Hardy právě v tom rozhovoru říkal, že on hraje spíš ty podpůrné junglery, že mu ten playstyle vyhovuje, z začátku sice úplně se tak nechytal, ale pak postupem času už to dohnal, takže uvidíme, jestli Kesaf Marma dobře natrénovali tuhle kombinaci, se kterou třeba neměli předtím tolik zkušeností, Kesaf spolíhal hodně na svoji Jinx, kterou třeba tuhle hru nevolí, přestože je třeba open, což mě možná i trošku překvapuje, protože bych se vůbec nedivil, kdyby vlastně Kesaf chodil pro to Jinx úplně každou hru v té Closed Cloud a byl to fakt do komfort, vycházelo jim to. Sambay nakonec volí Leonu, takže trošku takový víc bozy pick tady k tomu pouku.
Je to tak, jak říkáš, ale přichází tady hlavně ten Corky. Takže double marksman kompozice, je to scaling, opět pro Laudyho. Mě třeba zajímá, jestli tady přijde ban na Malphita, protože jsme se o tom bavili, že hodně týmů pikuje Malphita hlavně do tého double marksman kompozice, aby je trošku loknul. Ban na Trundla, asi hodně očekávaný. Ready je tam Graves, ale úplně nevím, jak by tady seděl do triple marksman kompozice a k tomu Pouku, který tady pro sebe Sampy mají. Já možná trošku tuším, co by tam mohlo přijít, ale je to zatím jenom můj odhad, takže se ještě chvilku počkáme, ale myslím, že Savča tady bude chtít hrát hodně agresivně a nedíval bych se, kdyby přišel třeba na Jarvana. Gangplank, úžasný ban, řekl bych, že je momentálně asi jeden z těch nejsilnějších top lanerů a vzhledem tomu, že je to takový pick, který vždycky pomůže svojí ultimátku, dobře scaluje, tak je jeden z těch nejsilnějších a set už je v banu, včetně Wukonga. Napadá mě už jenom Ornn, Aatrox. A potom samozřejmě ten Fulisův champion pool, jako je Kamil, Irelia. No, Fulis by nám pořád tady mohl vytáhnout nějaký carry pick, když najde pro to dobrou příležitost a říká, že by určitě dobrý ban, zároveň Kamil, takže Team Brood respektují to, že Bobista, i přesto, že my jsme si mysleli, nebo jo, že Bobista prostě hraje ty carryčka, je to Graves, ale nejsem vůbec překvapený tím, že Savio si pro sebe bere Graves zase na tomhle peči, jeden z nejsilnějších junglerů a čím jakoby Grave se dost jiného dosadních junglerů, tak on dobře scaluje, ale není to takový ten jungler, kterou má slabou early game, ale který má naopak tu early game úplně v pohodě. On vlastně je strašně těžký ho potrestat a úplně v pohodě doscaluje na ty itemy. Já jsem si tak trošku myslel, že by ta Nida mohla přijít pro právě pro Sambe, ale nakonec přichází Lee Sin teda pro Hardyho a vytahuje dobře, tady ne? Tenhle stand pick a on Hardy říkal, že se chce vyrovnat Saviorovi a Jakimu. A jaký jiný ikonický pick bys řekl pro Savču s Jakem, je to Lee Sin, takže Hardy tady vyzývá jednoho z těch milovníků Lee Sina na duel. No a tohle, co určitě Savča bude mít trochu těžký. Ale na Orna, nebo Maokai, určitě obojí solidní volby, to mě nepřekvapuje jaký nějak, takže taková all-rounded, solidní, tým fightící kompozice, tým Brut nemají, možná ta early game bude trošku pomalejší, samozřejmě to se Hardy bude snažit napravit se svým Lee Sinem a se bych se nedivil, že Sampy jsou tam sami sklišička, není tam moc CC, oni budou třeba CC, takže tady nepřijde určitě žádný carryčko, pro Bobistu tam musí přijít nějaký tank a co jiného by zvolil do tank, nebo do Maokai jako tanka, než Orna. Protože to dává tady něčí smysl, samozřejmě obrovská value v teamfightech. Upgrade itemů taky dávají týmu neskutečně moc goldů a to úplně šílený, jak moc ti on dá value. Takže tady máme ty dvě kombolice, co se nám vyrýsovaly, tak je docela jasný, co budou chtít dělat Sampy. My jsme to říkali Poke, je to ještě podpořený právě tím Gravesem, který taky může jakoby třeba finishnout ty targety pomocí svého účku jako lateral damage. Na druhé straně taky dost dobrý scaling, je tam trošku Pouku, ale hlavně jako i ten teamfight. Team Brood se prostě chcou pustit na Sampy. Oni chcou najít Dehaista anebo Bobola, což byl předtím Danny, kdybyste nevěděli, který dal za osobu, ale teď už je to Bobol. Takže pokud někdy ale řekneme Danny, tak se to asi nějak ztratí, přece jenom pořád se asi všichni budou pamatovat pod nickem Danny a je to takovej ten rename, který sice máš, ale je ti tak trochu k ničemu, protože prostě už seš loklej pod tím prostě jedním jménem, ale pokud teda nejseš Perks, pak ti všichni říkají Umayan a ani vlastně nepotřebuješ tenhle rename. A je to tak, jak říkáš, vlastně dva tankové pro dva carry hráče, a takže je to takový to, že prostě pošleš toho top lanera na tank duty a jo, sorry, to takový trošku sorry, prostě seš top laner, takže na to bych asi nečekal žádný akce, ono divovat Orna ani Maokai není úplně zábava. No ale nad čem to bude stát, tak je ta jungle mid. Samozřejmě botlinky budou super, ale je tam Ezreal, ten bude chtít hodně času. Je tam Aphelios, jsem si taky chce nabrat 2-3 itemy a prostě být tak jako nějak v klidu. No ale ta mid lane, kde je Corky, který potřebuje strašně moc času proti Zoe, se kterou Dehaze bude chtít tlačit, a na druhou stranu je tam Lee Sin. A Hardy to tady bude mít strašně těžký, protože on bude ten hráč, tady bude muset něco vymyslet pro to, aby třeba se Savča nedostal ahead a pro to, aby s Dehazem nezačali totálně kontrolovat celou mapu. Přesně jak říkáš, to je o co se dost bojím pro tým Brut tady v téhle hře, protože samozřejmě Corky byl piknutý do Zoe za účel scalingu a za to, že tu linku v pohodě uhraje. A na druhou stranu Zoe tam může v podstatě vyvolávat ty potečky velmi brzo, tam jedna dobře trefená boblina nebo zrovna dobře sebraný třeba GLP nebo nějaký Redemption, že jo, Flash, pohodička, že když
prostě The Haste zrovna hitne nějaký dobrý takhle spell, co se bere, tak ta 2-2 by podle mě měla jít pro Savira s The Haste. Graves, výborný clear, může neustále chodit do enemy jungle invadit, brát campy, takže to je něco, co s tebou určitě souhlasím a to je to, co se bojím, že na co by Brut mohli dost doplatit v té hře. Na druhou stranu, Brut si pro sebe pikli takovou, neáš tak moc složitou kompozici, tam toho nemůžeš vyloženě nějak moc pokazit. Samozřejmě Hardy na Lee Sinovi, to je pro mě celý velký otazník a velký překvapení, protože sám v tom rozhovoru říkal, já hraju spíš podpůrný junglery, vyhovuje mě to ten playstyle, hraju pro svoji botlinku, která hraje klasicky nějaký hypercarryčko s Ardentem a najednou prostě Hardy tam střelí toho Lee Sina, vůbec se to nebojí, takže jde vidět, že se určitě na tomhle piku věří a dost mě zajímá, jak se nám Hardy předvede v téhle první hře. Mm-hmm. Já jenom co můžu říct, tak vím, že Hardy Lee Sina zvládá, aspoň když mě tahá v duo queue, ale to teda není asi elo, kde by hrál proti Saviorovi. Ale myslím si, že má ty mechaniky, on ví, jak ten šampion funguje. To, v čem by mohl mít Hardy problém, tak je za mě to, že ještě asi nemá tolik zkušeností pro to, aby dokázal řídit tu hru. A já si pamatuju Marmu, třeba jako ještě midlanera, nebo Kale One Trick, kdy měl na streamu tři lidi a z toho jeden jsem byl já, druhý jsem byl já na mobilu a třetí byl Marma. Takže jsme se tam vždycky s Marmou skvěle pokecali, ale je tam Kesav, ten hraje Marksmany, je tam Fulis, ten je hodně mladý, a Laude, který hraje Korkio, ten taky bude chtít prostě jenom lázitovat a chillovat se, takže mě zajímá, kdo v tomhle týmu vlastně bude mít to hlavní slovo a ve chvíli, co se Hardy může dostat jenom trošku behind, tak tam bude Panji a Savior, který mají spoustu zkušeností, hlavně s tím shotcallingem a řízením mapy, že kdyby prostě Hardyho dokázali už jenom třeba invadenout nebo získat menší lead, tak si myslím, že tohle se by pro Brut mohlo být velká katastrofa. Mm-hmm. Taky mě hodně zajímá, co bych třeba rád viděl, aspoň jak já si představuju, že ten Sampi draft bude fungovat, tak nejprve jsem se trošku divil ten pick, tomu picku Leone, ale pak už jsem pochopil, že dost velká šance, že Panji bude fakt hodně roamovat, protože klasicky, když hraješ nějakého supporta, který může roamovat a tvoje AD carry je Ezreal, tak Ezreal je v podstatě jedno z AD carryček, který je nejvíc safe samo na lince. Takže vůbec bych se nedivil, kdyby Panji třeba si řekne na levelu 3-4, že prostě půjde na midlane, udělá prostě překvápko, trošku laudemu, anebo třeba společně se Saverom najdou Hardy v jungle a bude to dělat dost těžký právě enemy týmu, tedy tyhle nečekaný roamy. To je, co právě Marma si úplně moc dovolit nemůže, protože Aphelios ten na téhle se zůstane sám, tak to nemá tak jednoduchý, ten je jakoby větším nebezpečí, takže očekávám, že Panji se bude hodně hýbat po mapě a hodně roamovat a pomáhat tomu mid jungle duo, aby získávali pressure, anebo aby nacházeli nějaký odchyty, ať už na midaře, nebo na junglera. Já s tebou samozřejmě souhlasím, akorát trošku vtipný moment byl, já jsem včera viděl video, ono se to jmenuje 200 let zkušeností a ty si říkal, nemůžeš nechat Aphelia solo na botu, já jsem viděl, jak na něho naběhli tři hráči, hrál ho myslím, že Deft, jestli se nepletu právě v LCK a dal si tam double kill a ještě utekl. Takže to mi přijde takový trochu vtipný a doufám, že si tohle se třeba Sampi pohlídají a neuvidíme tady úplně ten plný range a ten potenciál toho, co ten čempion dovede, protože je to asi momentálně nejsilnější čempion ve hře. Už jenom díky tomu kitu, co dokáže, hlavně když tam má kombinaci snajperky a čakramu, kde dokáže rozdat strašně moc poškození přes půl mapy, a nebo právě Moonlight Vigil, když má nasazený Infernum, tak jsme mohli vidět třeba právě od Hansami včera proti G2, kde hodil svoji ultimátku do Baron Pitu a vlastně skoro celý tým G2 zmizel. No a je to hlavně Kesav, kdo tady bude mít to hlavní slovo v teamfightech a to, ten, prostě to poškození a Laudy, samozřejmě na skillujícím hrdinovi. Takže pořád je to trošku ten playstyle, který oni mají. Momentálně nebudou hrát prostě přes top side, budou skillovat na midlane, budou hrát kolem Kesava, ale jak říkám, líbí se mi ta inovace. Je tam tank na top lane, je tam Hardyho Lee Sin. A prostě tahle hra je hlavně o junglerech a já jsem fakt strašně zvedej. Já si určitě myslím, že oba týmy vlastně pro sebe dostali to, co chtěli, že tady v tom pickbanu se nám nestalo, že by jeden tým vyloženě nějaký picky nedovolil zít tomu druhému týmu. Já bych řekl, že oba týmy prostě šli pro nějakou kompozici, oba dostali to, co chcou a teďka je samozřejmě otázka té exekuce. My jsme dělali ty predikce a samozřejmě papírově jsme Sampi dali o dost výš než na tým Brut. Já měl Sampi na třetím místě, protože úplně si nejsem jistý, co od nich čekat, jak se předvedou. Neviděli jsme ještě hrát. Honza je dal na první místo, zatímco Brut jsme oba měli na sedmým, takže papírově jakoby je docela jasno, ale ty jsi říkal, je to začátek ligy, je to první den, můžou přijít nějaký nervy, jo, já třeba
samozřejmě nevím, jak hráči, ale třeba ty první zápasy pro mě nejsou až tak moc příjemný vždycky v té lize hrát. A když třeba, teda nestalo se asi, že týmy nám vytáhly nějaký crazy picky tu první hru, takže asi žádný překvapení ani z jedné nebo z druhé strany. Ale ta nervozita, anebo to, že prostě nebudeš si úplně třeba věřit, nebudeš si jistý v tom prvním zápase, jak to se může stát. Takže pokud Brut můžou podle mě někdy Sampy porazit, tak to bude právě na tom začátku ligy. Než prostě Sampy prostě budou jistí a tak, a Sampy samozřejmě už nějakou dobu skremujou. Takže no, je to tak... Brut tady budou se snažit to nějak jakoby jakž takž urvat a my už jdeme konečně. Já ještě abych ti trochu dodal info, tak Sampy spolu skrimujou trochu delší dobu a když jsem si včera psal s Hardem, tak řekli, že jdou hrát teprve druhý skrim a nevím, jak moc dobrý skrimy nachází tým Brut, ale vím, že Sampy mají ty skrimy na poměrně dobré úrovni a tohle z toho podle mě nejsou hráči, kteří se zaleknou toho, že jdou hrát první hru a naopak si myslím, že všechny ty faktory tady jdou proti týmu Brut a jediný, co jde pro ně, je v tom, že oni můžou překvapit a vytáhnout něco, na co se úplně nedá připravit. Přece jenom ono, když seš na nějaký vyšší úrovni, tak třeba i ti jungleři mají nějaký určitý pathing, že jo, prostě dokážeš přibližně říct, kde by mohl být enemy jungler, dokážeš ho trackovat, tam jsem si tohle Savior umí. Ale naopak třeba Hardy, právě si myslím, že může něčím překvapit, že může přijít s nějakým playem, který bys u něho nečekal. Mm-hmm. A právě od jeho Lisena fakt, říkám, bude to hodně zajímavý. No a jenom... Tady máme takovou tu standardní rozmístění po mapě, kdy Savča udělal to, co Hardy nedělal, ten hraje Lee Sena, takže tomu odpustíme, bude potřebovat své vardy, ale Savča teda mění svůj trinket, používá tu první vardu a mění hnedka na sweeper, takový ten nice standard. Jo. Ale ono to děláš vlastně s každým, až je právě asi až na Lee Sena, kvůli tomu, že potřebuje skákat na vardy. Takže jestli tohle, co Hardy bude dělat, poznáme až v dalším zápase, kdy tohle, co čempiona hrát nebude. Tam se ještě dáste potkat s Laudem, tak tam najde aspoň nějaký poke, The Aced, a ten samozřejmě bude už v začátku, kdy se snažit tlačit na toho Corkio, protože Zoe je v té legii moc silnější, ať už má lepší push, ty trady má lepší, a zároveň v nějaké potyčce třeba potenciálně v jungli, prostě to udělá víc než ten Corkio a to je to, co já budu sledovat. Budu sledovat neustále mapu a jak bude Savior komunikovat s The Acedem, jak se budou domlouvat ty situace, jak často se třeba Savior podíval do enemy jungle a jak budou jakoby Sampy pracovat s tím tlakem na midlane, protože pokud je to ten tým, který, nebo pokud jsou tak silní, tak jak o nich čekáme, tak je to něco, co by oni měli umět a měli by to umět výborně a já chci, aby mě to v té hře předvedli. Mm-hmm. Je to tak, jak říkáš, já si myslím, že Laudy má pro sebe cleanse a naopak The Haste volili teleport, což je vlastně cleanse proti Zoe je takovej must have. A jestli třeba i tohle z toho nebude právě výhoda, kterou pro sebe Sampy dokážou urvat, přece jenom u zkušenějších týmů můžeme čekat, že dokážou využívat svých summonerů na maximum. No a tady můžeme vidět, že teda Laudy je zatím zapušován od The Haste. No a Savča volí, myslím, že je to tohle je nejrychlejší clear na získání early advantage a velkého levelu. No a zatímco Hardy tedy vyklíroval celou svůj topside, no a oba teda budou chtít asi pomoct své botlince. Savča teda na levelu 3. Hardy zabije svůj red buff. No a zatím tady je takový klídeček. Žádný z týmu to úplně nepřehání. Mm-hmm. Ale Hardy už tady přichází pingy na botlane. Oni tam pingovali, že je tam vize. Ale tam žádná není. Takže uvidíme, jestli tady Hardy o něco pokusí. Že přichází... No tady ale Bobby to teda v hodně dobrém tradu. Ten podceňovat Ornu v damage je velká chyba. My jsme mohli vidět právě na jaře několik First Bloodů, jestli si pamatuju, tak to byl Bad Pie a ještě pár top lanerů se tam vždycky s Ornem dalo nějaký zázračný First Blood a bylo to třeba 4 hry po sobě. Takže to bylo takový dost vtipný. Jak říkáš, ten Ornův procentuální damage je kolikrát fakt překvapivý pro hodně top lanerů a zároveň je ta výhoda stavění tomu na lence něco, co Bobistovi dá. Savča vyhání Lísina, má o level navíc, takže Hardy tady v problémech, Savča si jde musí pustit Raptory pro invade a je to to, co my jsme čekali. Panjay prostě dokonce taky se můžu jako první. Instantní call, jdeme tam. No a s tím, tohle si myslím, že je něco, co Sampy prostě nasadí jako laťku. A možná Esuba bude schopná tyhle playe číst a trochu na ně reagovat, ale bojím se, že tím by to nemělo. Tady prostě chudák Hardy pro sebe nic nemá. Nakonec bublina na vyzounění a tady hned trojice ukázkový hráčů. Tak přesně jako to má vypadat. Double scuttle start pro Saviora, Hardy pořád level 3 a tyhle cally prostě Savča zná. On měl kouče právě z LEC Furndoga, který dostal právě XL do tady téhle nejvyšší soutěže.
A myslím si, že ty zkušenosti tady budou strašně vidět, když se podíváš na ten rozdíl creepů v džungli. Hardy teď dostává level 4, The Haste. Tím ta bude tlačit na Laudio, jsme říkali, že to tak bude vypadat celou hru. No a rád bych řekl, že tým Brut můžou tady proti tomuhle tlaku od Sampy něco udělat, ale já bych řekl, že je to spíš, že oni jenom musí čekat na nějakou třeba chybu. A pokud Sampy budou takhle rotovat mezi těma linkama, tam jste viděli, že není to jenom Panji, který roamuje z té své linky k té midlane, ale i Bobista, který pushuje Fullise, tlačí na Fullise. A teďka v podstatě Sampy jediná jakoby nevýhoda, co je, takže jsou zatlačení na té botlane, kde Kesav s Marmou mají pressure. Další dobrý trade od Bobisty na top lane. A tohle je, na co Team Brut budou hodně horko těžko hledat odpověď, když takhle právě Sevor bude chodit s D-Acem, budou invadovat, budou v podstatě dobře domluvení ve správnou chvíli, na správném místě, pak Hardy bude ztrácet kempy. A o to horší je, že Lee Sin je docela early mid-game šampion, a pokud Hardy jakoby už bude behind na základě té early game, tak podle mě bude hodně těžko hledat jakoby nějak, jak se dostat zpátky do té hry. Možná může pak zkoušet nějaký kicky, ale je to dost nepříjemný, když jsi za Lee Sina nucený jakoby hrát takhle zataženě a bát se chodit pro svoje kempy už v té early game. No, Laudy předtím používal svůj client, teď už ho bude mít zpátky, takže tady nepřichází paneš na tenhle seminér, ale The Haste tady úplně šikanuje Laudy. Jo, Fullise na strašně málo životek, tady Bobby tady do olinu, zapíná Call of the Forge God, Fullise, nakonec je tady ten first blood od Orna, jak jsem říkal, tak Bobby se ho pro sebe bere a on říká, hele, já jsem tady ten, co má ten hodně silný tým a já se chci ukázat jako jeden z nejlepších top lanerů, získává solo kill. No a The Haste tady ještě napoukuje Laudyho na polovinu životu a výborně tady teda Bobby získává lead pro svůj tým. Bobista je naprosto comfortable tady v tomhle tank matchupu a taky jsme mohli vidět jeden z důvodů, proč ty trady pro něj šly tak dobře, protože Bobista už měl nakoupený ten katalyst, protože on je Orn, on si ten postaví na lince pohodička, zatímco Fullis měl jenom ten svůj Corrupting Potion a to je něco, co musíš respektovat, když jdeš po těho, pozor, no, fight na botlane. Tady panže v problémech, tady přijde damage od Aphelia, ale nakonec se stáhne, zapne si Potion, tady bude v pohodě, už tady byl Savior, takže Team Brut nemohl jít dál. Level 6 Graves, instantní call na Ocean Drake, je tam, bude tam asi Prio, jak na midlane, a hlavně Hardy. Jde do své topside a tady tohle se úplně kontestit nemůžeš, je tam Korky, vlastně bez itemů, Zoe teď byla ve své bázi, takže drak úplně zadarmo, tady Sampy výborně čtou hru. No a tady Ocean nebude nakonec teda Soula, takže ta nejsilnější, tady bude aspoň denynutá, druhý drak bude Infernal, takže tady nebude to naše oblíbený fajtění o OP Soulu. No, krásná metodická hra, co nám Sampy předvádí. Tady ještě uvidíme ten replay, jak začal vlastně ten trade. Bobista na plných životech, Fullise na půlce. Dobrý pilar z W chunkne Fullise zhruba na 30% životů. Ten už přemýšlel od recallu, ale trošku riskantní rozhodnutí. Fullise řekl, že zůstane na tuhle vlnu a to se mu stává osudným. Pak on jakoby spíš nechtěl pašal, buď se bala predikce. Ale právě Bobista mu stihl v tom knockupu ještě vykástit to svoje W a takhle ho hezky spouknout. Takže dobrá práce Bobisty, ten přesně ví, jak využívat tu sílu Orna na lane face. A jak jsme říkali, že to plane bude spíš snooze vest, tak když jeden ten tank hráč hraje lépe než ten druhý, tak pořád můžeme i v tom tank matchupu vidět killy. Na botlane teďka přichází recall pro Bobola a pro pan J. Jedna výhoda, co vidím, tak Kesav s Marmou jsou docela comfortable, jsou docela úplně v pohodě na té botlane, vedou 15 CS, což je určitě fajn pro ně. Zároveň Laudy se drží na farmu, takže i nějaká dobrá zpráva pro Team Brut a zatím je dobře, že ta early game jim neutakla až tak moc. Savior získal nějakou výhodu, jo, je level napřed, ale pořád. Aphelio z Korky berou farmu a ale blíží se blíž těm svým itemům. On instantně kupuje vlastně Boot of Sweetness a instantně říká, dělá to, jak jsme říkali, začíná roamovat, je tam Rift Herald. No a přichází i Swap do topside, tady Savior s Pangeem. Pomůžou The Haste-ovi. Budou tady ready, kdyby se tady chtělo zvrtnout, ale ten Swap dělá i Team Brut. Bude nebezpečný, The Haste skáče dopředu, trefuje Trouble Bubble na Laudio. Ten ujíždí do bezpečí, tady přijde clear na vizi. Dobře, tady Brut respektují, nenechali se odchytit, protože Sampy tam číhali v tom, každý Pangee má tady svoji Solar Flare, Savior. Má level 7, obrovský damage, collateral damage, zároveň je ten smite z toho červeného jungle itemu. To je fakt do něj poškození, co teďka, kterým Graves už disponuje. Takže dobře, tady tohle budu respektovali.
a Sampy budou v tom pořád pokračovat. Teďka The Haste společně se Severem jdou do té topside, tvoří vize, pozor, tady potkají Kesava Marmu. Kesava má ready svůj cleanse, ten nemusí používat. The Haste nenachází Ten sleep, ale je tady call na Heralda, tohle se nemůžou, tím budou určitě kontestit, tohle budou muset pustit. Bobista ještě pro sebe sebral dva pláty na botlane, já si myslím, že ten Ornn je neskutečně silný momentálně. Mají oba ready svůj teleport. No a tady teda přijde Herald, ten bude použitý samozřejmě na pláty, co nejdřív to půjde. Vůbec bych se nedivil, kdyby musel Savče momentálně někam hodit, ale dává recall, bude se nakoupit, dlouho nebyl v bázi. Laude na hodně málo životech. Tady budeme muset jít do báze. Jedi Haste v klidku zapušuje. Ten má nějaký ten menší lead na té midlane. A tady vidíte ten matchup v podstatě v praxi, kdy Jedi Haste neustále pušuje, neustále tlačí na Laude a ten se snaží přežít. Teďka už má svoje mana manuje, což je ten jakoby oblíbený build, co každý Korkebr prostě se volí nakonec. Trošku respektu od Laude a místo toho, aby dokončil mana mune, tak si koupil Magic Mantle, aby byl trošku víc safe v té navenice, což chápu, řekl bych, že to fajn rozhodnutí. Na druhé straně The Haste, ten skoro má dokončený svůj Williams Echo, ale ještě ne, takže trošku škoda pro něj, že ten item tam ještě nepřijde. Hlavně Sampe asi zhruba v tisícovým Gold Leadu, je tam ten Ocean Drake pro ně navíc. Takže solidní early game, ale zatím Brut řekl bych, že předvádí dobrý výkon, protože nepustili toho moc, prostě něco málo ztratili a oni nešli třeba do žádného hloupého fightu, že by si řekli, jo, my Xaviorovi ty raptory nemůžeme nechat a pak by tam všichni vychcípali, oni je prostě pustili v pohodě, farmí dál a drží se, což je v mých očích dost sympatický od celku, který v podstatě, od kterého, který my jsme obadali na 7. místo a prostě viděli jsme ho jako jedni z toho spodu tabulky, tak zatím se drží velice dobře. Je to tak, jak říkáš, ale je pravda, že někdy ty týmy i ty, co mají navrch, tak hrajou trochu pomalej, urvávají ty výhody opravdu malý a potom vyhrajou ten klíčový fight, který je odpálí do toho obrovského leadu. Takže já si myslím, že tohle je asi vlastně call od Sampy. Prostě klidu získávat malý výhody, potom vyhrát jeden fight, potrestat první chybu a z toho už potom třeba vzít Barona Nashora kolem té 20. minuty a ten lead už potom vysnowballovat. Ale zatím tady přichází hned čtveřice hráčů týmu Sampy. Je tady Rift Herald. A tady přijde pár autoataků do věže a na těch posledních dvou plátech. A tady Sampy určitě bude spawnovat tenhle objektiv. Takže first pick goldy, tady přijdou pro tým Sampy. Tady už přichází Herald, je dva autoataky a je to tady. A jak jsem říkal, tohle byla ta malá výhoda, kterou oni získali. To je to prajo na linkách. Ten damage, to je super hraje. Se jmenujeme týmem Tempo, který neustále přichází a Sampy výborně využívají tu jejich kompozici. Oni prostě si pěknou nějakou věž, začnou poukovat. Dvě jich tam vyhazuje. Sleepy Trouble Bubble přes ty zdi. Teďka už je tam spawnul tady další Drake, Infernal, Sampy opět okamžitě začínají. Timbru tady jsou, ale nemyslím si, že tohle se můžou kontestit. Sampy mají lepší pozici, můžou vypoukovat NMS zároveň. Savior má dost velký burst na to, aby získal pro sebe toho Drakea jako Secure. Druhý Drake padá pro Sampy. A jak říkáš, oni nemusí vyloženě udělat něco crazy v té early game. Sampy hrajou metodicky, dějí přesně to, co dějí, nejdou do žádného hloupého risku a berou si jistě lead za leadem. No, oni získávají pláty, získávají tu hlavní, tu nejdůležitější tier jedničku hned na medu. A je to jenom z toho, že pro sebe získali Heralda, získali Preo na linkách. Oni nepotřebovali vyvolat nějaký chaotický teamfight, kde by mohli riskovat, že ztratí nebo že se to trochu může zvrtnout. Oni fakt zahráli tak, jak chtěli. No a ještě The Haste rozdál spoustu poškození Fulisovi, ten má jenom armor, ten nemá žádný magic resisty. No a The Haste má jak svůj ignite, tak svůj flash, takže kdyby tady Fulis třeba přehnal, tak se prostě The Haste určitě pokusí najít ten outplay. A nakonec tady tým pátuje směrem do topside, je tam pořád 5 plátů. Poslední minuta, to třeba Denny si bude chtít jeden loupnout. No, teď uvidíme jeden z dalších callů pro Sampy, samozřejmě tu midlane věž už získali, takže logicky další objektivy. Je ta věž na top lane a i ta věž na bot lane, zatím Bobol je na top lane společně samozřejmě se Severem a Pan Jam, takže předpokládám, že brzo přijde call na tu top lane věž a Sampy budou takhle věž po věži brát právě od Team Brut, získat ty bonusové goldy. Jsou tam ještě playty, nějaký 20 vteřin, ale už asi další neseberou. Každopádně Sampy stáhnout, celý tým přichází blue buff a The Haste používá jeden ze svých ignitů na Marmu. A vlastně tohle je strašně důležité, co teď Sampy udělali. Oni přerotovali na pláty na top lane, ale u toho vzali i blue buff. No a ztráta toho buffu znamená, že třeba Korky nebude moc tolik poukovat, nebude moc takovat tu Muramanu. A je to docela dost on je to docela dost cenný objektiv, ty dva buffy, hlavně v early mid game.
V lejtu už ne tolik, ale právě když chceš třeba nastakovat kapku, tak prostě to blučko potřebuješ a hodně se ti hodí. CS na to play, no, to je 45 CS pro Bobestu a zároveň D-Haste, jak tlačil na Laudu, jak tam vyskal nějaký lead na druhou stranu. Tam přichází all-in na botlane, Laudy používá oba summonery, nám tam není kamera, ale já jsem viděl Call of the Forge God právě na minimapě, tady ta věž je taky úplně na minimum životu. Tu pro sebe Bobista získá hned s další vlnou, myslím, že má i demolish na svém Ornovi. Tady Bobista hraje výborně, i když hraje jenom Orna, tak tady fakt předvádí parádní hru. Ještě zkusí Laudy mu spálit co nejvíc farmy, aby tady Team Brood neměl vůbec nic. Tohle dost klíčový zek summonerů, protože zase to dává nějaký místo, víc prostoru pro to, aby Sampe mohli udělat nějaký play. Teďka Laudy se bude muset automaticky dost víc bát, když půjde na sideline, nebude moc třeba tak jakoby bezpečně zapušovala ty side vlny a on kdykoliv se vytáhne, tak musí respektovat, že tam může přijít nějaká bobina od D-Hasta, že tam může přijít Call of the Forge God a jakmile bude jenom trošku mimo pozici a přijde na něho nějaká dvojice z týmu Sampy, tak bude okamžitě mrtvý. Takže je tady hodně vytažený a on tam je na vizi, ale nakonec pokládá Vardu a stahuje se. Já se trochu bojím, že to týmu Brood uteče ta hra, pokud budou takhle čekat, protože Sampy, oni nedělají chyby. Mm-hmm. Sampy prostě asi neudělali ještě jedinou chybu, kterou jsem mohl v téhle hře vidět a hrajou prostě tak, jak chtějí hrát. A Team Brood, jo, oni mají skilling, mají tam Korkyho, mají tanka na top lane, ale mají toho Lee Sina, oni prostě mohli by udělat trochu chaos. Přece jenom Sampy teď hrajou tak, jak si tu hru nastavili a trochu chaosu by tam třeba možná i pro Team Brood prospělo. A když budou hrát takhle a nechají prostě jenom Sampy brát se, co chtějí. To je neskutečný damage. A je to Zoe, která ho dává Afeliovi a není to zatím teda Kesa, který tady bude předvádět těch 200 let zkušeností. Audi má svůj package, možná by něco zkusil na top lane, ale Team Brood prají, že tady tohle top lane špatné, tam je Revderat, který ho Sampy okamžitě callnou, ale tady Team Brood si nemyslím, že můžou nějak contestit anebo fightit tady o tohle objektiv, takže další objektiv pro Sampy, další herald, který můžou získat jednoduše nějakou věž. A to je přesně něco, co my chceme vidět od těch celků, který prostě očekáváme, že jsou jít do EU Masters a chcou se tam probojovat daleko. Že my nechceme od nich vidět, že prostě budou mechanicky flexit a budou dávat solo killy a dokážou, hele, já jsem lepší než tady tenhle hráč toho enemy týmu. My chceme od nich vidět metodickou hru, dobrou komunikaci, dobrou týmovou spolupráci a hraní do těch win condits, což Sampy dělají perfektně. Pozor, tady je Fulis hodně vytažený na botlane. No, tady už přichází D-Haste, Bobista se pouští do toho tradu, ještě dobrý knock-up, no a tady tohle se by Fulis neměl přežít, tady Call of the Forge God, Fulis sice flashuje, ale tohle mu úplně nevyjde, přichází Ignite, ještě Savior. Ten má Ready Rift Heralda, tam už je ale botlinka týmu Brood, která bude připravená bránit tuhle věž, ale je to teprve druhý kill a Brood je pro mě trochu překvapením, že vlastně nedostávají ty mechanické outplaye, hrajou tak, že dokážou tu hru stallovat, ale Sampy jsou tady úplně na jiné úrovni. Tohle prostě není chyba týmu Brood, ale to je prostě strašně velká kvalita tohohle týmu a je to jejich první hra, mají spolu jenom pár scrimů a jestli to takhle bude vypadat dál, tak já si nedokážu ani představit, jak tenhle tým může být dobrý, třeba na konci naší ligy. No a tohle je neskutečný, oni prostě si řeknou gameplan a dodržou ho a jde to vidět třeba týmu jako G2, já samozřejmě nechci Sampy přirovnávat k G2, ale dejme tomu, že Sampy by mohly být takový G2 v Hitpoint lize a G2 jsou v LEC. G2 jsou G2 v LEC a Sampy jsou G2. No, tak snad začnou 2-2 teda, že jo? No, abys to nezvrtlo. Samozřejmě ne, ale já myslím to, jak oni dokážou vlastně z ničeho, skoro bez skillu, jenom třeba na základě toho, že se bereš Raptory, Lee Sin je trochu behind, dát lead, vzít si Heralda, na základě tady těch maličkostí dokážou snowballovat tu hru a vybudovat takhle obrovský gold lead. Myslím, že vedou jenom o 2 killy. Je tam hned 5000. No a tady vidět celý tým do topside. Orn ready se svým teleportem, Fulis pořád nemá flash. No a tady Sampy se prostě metodicky pořád. Pořád se pohybují po té mapě, vždycky jsou tam dřív než jsou oponenti, oni v podstatě Kesav je rád, že si veme tyhle opět a pozor, Marma je tady dost vytažený. Tady Kesav trikuje všechny ten damage a Marma zapíná stopwatchky, ale tyhle si mu moc času nekoupí, Marma ještě flashuje a nakonec najde jenom Bobistu, který ho zastaví a další kill tady pro sebe bere tým Sampy, instantně vyvolaný Rift Herald. Fulis běží na bot, tohle to bude 3v5, do které se určitě Brood nechcou pouštět. D-Haste se tady pokusí najít určitě bublinu.
No a teď tady přijde dost možná push na inhibitorovou věž. No a z tohohle by Sampy klidně mohli vzít inhibitor. Baron se bude spawnovat do minuty. Oni asi, nevím, jestli budou chtít jít pro ten ináč, nemusí teď stáhnout. Přece jenom asi nebudou chtít dávat Brutu. Oni nebudou chtít, aby Brut měli nějaký resources navíc. My jsme to mohli vidět, že třeba někdo spavne Rift Heralda. Myslím, že včera v jednom zápase to bylo tak, že ty jsi nechal toho Heralda zničit svůj inhibitor, protože vlastně Sampy tady seberou celou jungli, seberou všechny waveky, nechají to tak, aby se spálilo co nejvíc creepů. A tvoje jediná šance, jak získat goldy z nějaké vlny, tak je, že tam budou pushovat inhibitor minioni. Takže si myslím, že to vlastně Sampy pohlídají. Jo. Ten inhibitor tam brát určitě nebudou, i když by to, to bylo dobrý pro Brut, kdyby ten inhibitor padl. Korky by měl víc goldů pro sebe. Myslím si, že by tam mohl získávat třeba, ono je to 90 goldů, jestli se nepletu, z toho jednoho minera, což je docela dost. Zároveň Sampy měl do sebe dost goldů a pokud chcou pokračovat v tom playstylu, co my jsme od nich mohli vidět zatím těch prvních vlastně 20 minut, tak dává logiku, že tam nebudou skočit zase žádnou potyčku, prostě v pohodě. Zde jsme nebyl to věř, není problém, oni teďka už můžou začít se tapovat právě kolem Barona Ashora. No a jestli si můžeš přát lepší kompozici na setapování kolem Barona Ashora, tak podle mě vyloženě nemůžeš, protože snažit se bránit tenhle objektiv, když seš tým Brut, bude tak neskutečně těžký, protože tam budou lítat bubliny, bude tam lítat poke od Bobola. Zároveň tam bude Bobista a Panjay, kteří jakmile se někdo s tým Brut vytáhne špatně dopředu, co už jsme mohli vidět. Sampy trestají tady tyhle chyby. Když se někdo udělá nějaký zbytečný krok dopředu, je prostě někde, kde být nemá, tak Sampy okamžitě na něj engagenou, zabijou. A jestli Brut, abych řekl, že oni nemají jak to Barona Ashora bránit, protože buď dostanou vypoukováno, anebo někdo udělá nějaký misstep, Sampy dají okamžitě odchyt a zabijou teďka ještě tady samozřejmě tahle toplane věž, pro kterou si Sampy už rotujou. No, tady trefená bublina na Hardyho, ale dobrý, nakonec to nekonektuje, ale přijde tady další věž a ještě vyklírovaná celá jungle, protože tým Brut nemá kde brát ty goldy, aby se mohli třeba dostat do toho bodu, kdy se korky vyskyjou a kdy Aphelios nabere itemy a potom třeba rozjedou teamfight. Fullis zatím teda získá pro sebe něco málo na botlane, dost možná věž, takže tady Sampy nedají perfect game, Fullis to tak trochu překazí, ale myslím si, že z toho nebudou mít horkou hlavu, nakonec ani ta věž nepadá. Přichází call do botside, vypadne Scuttle Crab a setup vlastně za minutu na Mountain Soulu. Určitě není tady jakoby důvod, proč by Sampy musel nějak spěchat pro Barona Ashora. Samozřejmě je to pořád, i přesto, že ten setup mají výborný, tak ještě jakoby úplně zpravidla, i když seš jakoby hodně napřed proti svým oponentovi, tak zpravidla chceš Barona Ashora začínat hned té 20. minutě, hned jak se spawne, prostě Sampy se pojeme tu Soulu, ještě dokončí nějaký ty klíčové itemy, protože mám pocit, že tam bude dokonce i klobouk pro D-Hex, takže to bude obrovský power spike pro něj zároveň. Bobol chce nastakovat svoji manamiun, takže ještě nějaký ty klíčové báje přijdou, přijde ta Soul a pak už bych čekal, že bude pokus o to Barona Ashora. Po případě řekl bych, že Sampy i bez toho Ashora můžou úplně v pohodě ukončit tu hru, oni jako s tím, jaký mají lead a jako mají komboci, tak toho Ashora vyloženě nepotřebujou. Je to tak, tady je trochu škoda, že Hardy nenašel žádný play v early a Savior je dva levely ahead. Bobista byl teď taky, teď Fullista dostal level 13, ale bude to Ornn, kdo tady začne upgradeovat itemy pro svůj tým a... Vypadá to, že Brut budou fightit. Laude má package. Nebudou chtít pustit Soulu. Danny musí dát recall, nemá moc many, ale tady D-Haze nachází dobrý poke, Fullista bude blokovat damage. Tady přichází snaha o to zabít Bobistu, ale ten je neskutečně tanky, má tam dva upgradely itemy. A tady není ani vize, tady prostě D-Haze může dělat úplně co chce a ve chvíli, co najde jeden target, tak bych řekl, že ho vymaže. A ta vize tady od Sampy je opravdu výborná, už berou Mountain Drakea, tohle to už asi Team Brut ani nestíhají, teď teda přichází jen okolo Lodi, Forge Gata, Olin tady přichází od Laudeo na D-Haze, D-Haze možná v problémech, nakonec Danny, no Hardy stýluje, tohle draka denajuje tady Soulu, Danny ještě rozdává spoustu poškození, Savior tady sám proti Fullisovi, nakonec spadá kill na Laudyho a Fullis tady bude ponechán sám. Nakonec tohohle Grave se už nenajde a nejspíš přichází koly na inhibitor. Double teleport tady od Sampy, oni ví, že teď mají powerplay 5 na 3 hráče. Nakonec další Olin Marma tady půjde k zemi. Gestap to musí flashovat. Moonlight Vigil nakonec vytrikovaná od Dannyho. Toho taky nenakází a nakonec je kill. Tady Danny umírá, D-Haze flashuje na Hardyho, je to poslední žijící člen týmu Brut. No a tady Panjay výborně najde své Ečko a nakonec teda čistka od týmu Sampy, ale sympatický pokus od týmu Brut. Přichází tam steal, ale ten teamfight úplně vyhrát nemohli. Ale Hardy výborně, aspoň teda
nachází Smite a nakonec přicházely ty teleporty, dost možná na finish. Tam mohli jít rovnou Baron Nashor, ale oni chtěli jít end. Takže Team Brute, aspoň trochu pozitiva, jde na jinou letu Soulu, ale já se bojím, že tady padlo tolik goldu. Je tam upgradenutý Rabadon's Deathcap, skoro Death Dance pro Ezreala, že teď pro ně ty fighty budou úplně nehratelné. Přece samozřejmě Team Brute se podařilo aspoň oddálit tu Soulu, ale třeba v jiném kontextu a v jiné hře by to znamenalo docela dost, ale jak říkáš, momentálně ten lead je tam obrovský a Sampe je to samozřejmě škoda, že si tu Soulu nezískali, ale pořád jsou na tom až moc dobře a hold, prostě stane se, pustili jeden objective, nevadí, ty temy tam jsou, je tam upgradenutá, je tam Darbadonka pro Dihaste, ale budou mít úplně neskutečně silný poke, Sampy opět setupnou, clearnou vizi, začnou pokeovat a jakmile uvidí nějakou příležitost pro Engage, tak přijde Baron Nashor, už začatý od Sampy. A tady Bobista je hodně vytažený, ale tak neskutečně tanky, že aby ho tady tahle trojice zabila, tak to bude trvat strašně dlouho a tenhle Baron bude úplně asi bez kontestu zatím. Polis má teleport, Hardy tady určitě bude chtít najít další steal. No ale Bobista tady výborně zouní, přichází kick od Hardyho. Nakonec jsou ultimátka jak od Leony, tak od Orna. Ten tady to výborně, Sampy pohlídali. Hardy, on to musel jít asi zkusit. Tady ten Baron Nashor by znamenal, že Team Brute prostě bude mít tak strašně těžký časy, že už by asi Sampy dokázal tenhle zápas ukončit. Takže pokus velmi dobrý, ale Panjay s Bobistou tady výborně polují, že se tam Hardy ani nedostane. A vlastně ten Lee Sin je strašně squishy, on není vůbec ahead a je úplně lehkej na vymazání. Další upgradelý item tady přichází od Ezreala a přijetemovej Ornn, to je strašně velký problém. A bofání minioni a jde ještě chvilku mrtvej, Sampy můžou neustále pokovat. Se požená tuhle od Kesava, který se docela drží dobře na svým apelově, řekl bych, že pokud mají Team Brute nějakýho silného čenáka, to bude Kesav, ale nevím, jestli Kesav bude stačit na to, aby nějak dohnal ten 11 000 deficit, co momentálně budu mají. Dejst má strašně moc damage a Hardyho úkol teď bude asi jednoduchý. Ono s Lee Sinem v takovéhle fázi hry buď můžeš zkusit najít tu outplay, najít tam ten kick, anebo jenom peelovat své carryčko, já si myslím, že bude stát vedle Kesava. Ale dát případný kick, kdyby tam někdo přišel a tady Sampy s tím powerplayem seberou. Druhý inhibitor, ta waveka na botu není úplně nejlepší, ale přichází inhibitor creep z midlane. Takže uvidíme, jak se Sampy rozhodnou, jestli to budou ty resety, který bych tady očekával asi nejvíc ten nákup. Vzhledem tomu, že je tam 11 000 goldů lead. No a reset do botside, minuta a půl do Mountain Souly. A Brute teď nejsou vůbec v pozici, kdyby tohle draka mohli opět kontestit a myslím si, že tohle už si Sampy pohlídají. No, ty power spiky jsou tam neskutečný, jak je vidíte. Velmi nepříjemný build, který se tak začal hrát poslední dobou na Ezreala, Death Dance, kdy se s Ezreala společně s tou kompletou stává docela dost tanky šampion, přestože je to AD carry, takže líbí se mi Bobluv build, který prostě je tam taky ta double AD carry kompozice, takže toho fyziko poškození je tam docela dost, samozřejmě Korky je spíš AP, ale nějaký to AD tam je, takže horko těžko budeš zabíjat tady toho Ezreala, Sampy opět, jsou tady první u toho objektivu, tvoří tam vizi, clearou vizi a Brute minule zkusili, povedlo se jim aspoň vzít tu Soulu, ale řekl bych, že pokud Sampy to hrajou trošku líp, tak už se jim nestane, že by Brute mohli tu Soulu stealnout, protože my jsme vodili do toho Nashora, prostě tam to bylo trošku líp setupný než u toho Drakea, tam to napoukovali, tam byl Hardy vyloženě nucený tam jít sám, to zkusit to stealnout, Team Brute jdou zkusit teamfight. No, tady Marma nachází dredge line na Dihaste, ale ten kůřívá klient, tady Laudy v dobré pozici, ale ten je vymazaný instantně, double kill, pro sebe bere Savior, ten skáče dopředu, bude chtít zabít Hardyho, nebude to nakonec triple, tohle se pro sebere Bobista, ale tohle je čistka, že je jenom Kesav a ten proti pětici hráčů vůbec nic neudělá, tahle hra se nese úplně v jednom duchu, Sampy dali jasný statement, my víme, jak se tahle hra hraje, my budeme clean. No a Team Brute bohužel pro ně nenakází žádný play na mapě, trochu škoda, že nechali takhle Sampy úplně rozebrat a jenom krvácet postupně. A nakonec teda Sampy se ujímají vedení, to je vlastně 1-0, no a vyhrávají první zápas, co na to říkáš? Podle mě parádní hra s týmu Sampy. Určitě souhlasím a pokud já jsem měl nějaký otazník, jak budou hrát Sampy, jak jim to sedne týmově, protože jo, ten tam je, individuální určitě ty jména tam jsou a mě zajímalo, jak se nám předvedou v té lize, ještě jsme neviděli hrát a pro mě se předvedli víc než výborně, v podstatě jenom tam bylo maximálně nějaký to malinký klopítnutí kolem Drakea a to se vůbec nikdo neptá, tohle byla výborná hra, v podstatě hráli Sampy úplně výborně podle těch win condits, kterými jsme zhruba odhodli před tím začátkem hry, podle těch piků Savior's Day
Jejstem neustále chodil do té main jungle, tvořil dobře vezi, Bobby startoval ke svému týmu, to stejný Penjay, Bobol měl taky dost solidní hru, samozřejmě Danny ještě, pro koho je třeba Bobol překvapující jméno, který hrál v SUB, neměl třeba úplně nejlepší hry a my jsme se o tom bavili, že třeba Bobol právě bude chtít dost dokázat, že jakoby, není ten hráč, na kterýho mělo jakoby, hodně lidí, jakoby ho minulej jako split flamilo, že prostě táhle SUBu dolů, tak já si myslím, že určitě Bobol není tak špatný a že nám prostě ukáže dost solidní hru a dost solidní split a jo, jak říkám, všechny moje, nebo aspoň teda, zatím to byla teda jenom jedna hra, ale jsem fakt příjemně překvapený a moc se mě líbí, jak Sampy hráli, že to prostě byla ta makrohra, že to bylo, nechceme prostě, aby ty dobrý týmy, aby prostě jenom teamfightili a hráli to úplně, bylo prostě ladu a skladu, aby jenom flexili ty individuální mechaniky, my prostě chceme, pokud chceme poslat nějaký tým do EU Masters, aby mohli jakoby konkurovat těm ostatním týmům, co tam potkají, tak prostě nemůžou hrát nějaký random hru na kelly, ale musí hrát přesně tak, jak hráli Sampy. A jo, takže dost solidní výkon od Sampy. Je to tak, jak říkáš, jsou tady ty koly, prostě jak hrát ty znalosti. A tohle je něco, co prostě nečekáš od týmu, který je spolu takhle chvilku, který vlastně skrimuje takhle malé, jak já jsem říkal. Já jsem strašně zvědavý, kam až se Sampy můžou posunout. A myslím si, že Esuba tohle bude mít hodně těžký, protože Esuba má hodně, hodně talentu, ale myslím si, že tam je hodně až moc talentu, že bych všichni chtěli tahat. A třeba jestli Vondro bude právě připravený na to hrát tanky, jestli prostě tam všichni nebudou mít až moc carry potenciálu a třeba toho právě ukázat ty mechaniky. A jestli právě třeba Esuba dokáže takhle dobře hrát kontrolovanou hru. Já si myslím, že jo, jsem hodně zvědavý, jak se nám ukážou. Na vás se teda u dalšího zápasu bude těšit Roman Dufek a Petrx na Pejrách. My se pro teď asi rozloučíme, ale ještě se dneska určitě uvidíme. První hra je za náma, dalších 7 před náma. Vy tady zůstaňte s námi a zatím Hit Point Hype. We'll be right back.